Krásný večer, dámy a pánové. Doufám, že se slyšíme. Ondřej Smokváča na mikrofonu a semifinále eSuba proti XPG Invicta. Polská liga e-sportová Nation Circuit, oficiální Riot Games turnaj pro východní Evropu a my budeme fandit samozřejmě českému celku, který bohužel se opět musí potýkat s nějakými změnami v sestavě. Víte určitě, že přednedávnem je opustil Cancer, no a teď ještě na poslední chvíli bohužel i Elysium, takže vidíme nově Muffina, známého to Sky profíka, který se teď ale bude snažit hrát za Astru. Takže první mapa Ascent, díky vám moc všem, že jste se přišli podívat a fandit tady tuhle sobotní, samozřejmě vánoční podívanou. Doufám, že to bude stát za to. Já se tady ještě zkontroluji zvuky, jestli mě jdou, a potom se do toho pustíme. Mapa Ascent a let's go! Chci vidět nějaký chant, hashtag SBWin. Tak jo, jdeme na to, zvuky jsou ready a my tady vidíme pistolové kolo a bohužel je tady nepříjemný Katu a jeho signature agent Kayo. Tady tahle mašina na zabíjení, tam bude snažit házet ty svoje granáty, ty svoje fleše a ten kill command. No ale já doufám, že parta kolem Bobise a Hitchi, tady těchto dvou velkých jmen a veteránů, že dokáže zabojovat a smaže, tak šance Poláků na to, aby měli zástupce na domácí půdě v tom samotném grand finále. Bohužel je to Grubiňo Katu a podívejme se, jak tady bohužel mizí hráči týmu eSuba, ale tady Sova naše, výborně H si připsal double kill a Muffin, teď nová akvizice, bohužel propadá v souboji proti Ubreakovi a i když se podařilo tu bombu položit, tak nakonec je to první bod pro polský tým XPG Invicta. A vy tam určitě právě vidíte jména a známé tváře, jako je právě Ubreak nebo Psycho a Katu. Tito hráči totiž už ten první Nations Circuit turnaj hráli v polské sestavě. Pak dokonce Grubiňo poté hrál v grand finále za Illuminar Gaming, který nakonec ale prohrál 1-3 proti Heatu. eSuba právě prohrála proti Illumináru v čtvrtfinále 1-2. Tentokrát šla ale z druhého místa, takže si zajistila minimálně 2000 polských zlotých, což je krát 6 korun samozřejmě, a hlavně taky tedy BO3 přímo v semifinále. Takže doufám, že mě dáte jedničku do chatu, jestli je všechno v pořádku, obraz, zvuk, in-game zvuky a samozřejmě můj komentář. No a už budeme držet palce, protože po tom prvním prohraném pistolovém kole tady eSuba má šanci něco vymyslet. Jak už jsem říkal, Elysium opustil sestavu eSuby, vyjádření najdete na jeho Twitteru, my mu držíme palce samozřejmě, po 8 měsících se tak loučí s modrou krví, no a zastupuje ho tedy Muffin, hráč, kterého jsme mohli vidět v týmech jako Rugrats a nebo v posledním Arbalestu, kde hrál s Mickey Goulim. Ale tady Ubreak bude mít plné ruce práce a výborně se mu podařilo bohužel zastavit tady tuhle snahou. Erik, pěkná práce, alespoň jeden kill s tím jeho šerifem a s pistolemi se snaží eSubáci být nějakým způsobem nebezpečný. Tady tohle kolo samozřejmě bude hodně těžký, ale aspoň se tady můžeme radovat z té jedné hlavy, kterou se tam podařilo dát. Je to 2-0. Mapa Ascent, veto vám, když tak bude lítat v chatu, stejně tak jako naše Valorant skupina eSport na Facebooku, kde budu velice rád, se přidáte. Už je nás tam skoro 300 a na nový rok máme připravený skvělé věci, takže se těšte na Valorant Ježíška, protože samozřejmě víte, že se teď chystají nějaké ty Valorant Regional Leagues, nás se týká ten East, no a snad by to mohlo být super, takže uvidíme, jak ta východní Evropa nám bude šlapat. No a eSuba, zatím tedy jasná jednička na domácí scéně, reprezentovala nás jak v tom prvním Nation Circuitu, tak v tom druhém. V obou dvou se dostala do playoff, tentokrát tedy přímo do semifinále, ale bohužel poslední dobou tedy zápasí s těmi problémy se sestavou a poté, co se tedy přidal Erik za Kenstra, tak dneska vidíme Muffina místo Elysia a na mapě Ascent je to právě Muffin, který si připsal první kill. Hitch tady výborně stáhl gatě, Katovi, Ubreak je taky mínus, skvělá práce na midu. Teď eSuba dobývá
Výborně, tady tenhle prostor a už se tam bude samozřejmě hrnout na ten Bčkový site, ale Muffin se svojí Astrou dokázal zlikvidovat Styxe. No a je to flawless, takže paráda, první bod pro SUBu, takže let's go, hashtag SUBwin do chatu, dámy a pánové, Ondřej Smukbáča na mikrofonu a fandíme v BO3 semifinále českému týmu SUBa proti XPG Invicta. Díky za ty jedničky v chatu. Máme nějakou kompetitivní delay, takže to vidím až po dvou minutkách, ale to nevadí, snad si to tady společně užijem. Muffin tady ukazuje, že jeho kvality jsou i co se týká aimu vysoké a že se bude snažit nahradit Elysia, jak jen to nejlépe bude možné. A právě on je teď hlavní roli, jak to tady vidíte. Hodně to tam pušují agresivně na Ačkovém longu, bránící hráči. Ale naštěstí to právě tady Muffin drží, uvidíme. Jak to nakonec celé dopadne, SUBa to hraje přes kontrol midu, to je správná situace, teď pozor na spojku. Bčko drží dva hráči, už to tady likvidují, je tam samozřejmě Killjoy na obou dvou stranách. Grubíňo a jeho Astra, jak jsem říkal, hráč, který už si zahrál BO5 finále toho minulého ročníku, kde dominovali hráči týmu Heat, kteří bohužel tady v tomhle turnaji dostali diskvalifikaci, protože se rozpadli a pak i jejich akademka měnila tak dlouho rostry, až nakonec je organizátoři museli vyřadit, takže Heat na posledním místě, kdo by to byl řekl. No ale v tom prvním semifinále velké překvapení, Activated, bulharská organizace s dvěma Finny, dokázala porazit tým Kesso, který vyhrál celou tu základní část. Takže Bulhaři už mají finalistu, no a jaká by to byla paráda, kdyby my jako Česká, samozřejmě a Slovenská republika, komunita, jsme tam měli SUBu, ale tady tenhle zápas nebude vůbec žádná jednoduchá cesta, tohle bude velká řež, dámy a pánové, protože v základní části už se oba dva celky utkali 2-1, vyhrála SUBa, musela otáčet po prohrané první mapě, no a v minulosti už právě v té první tabulce Nation Circle tu dokázala 2-0 Invictu porazit. Celkem z těch tří BO trojek a jedniček má SUBa 3 výhry, takže může si držet tu českou dominanci. Musíme dávat pozor, výborně Erik dokázal prostřelit Saika. Katu tady se Styxem ještě nepříjemné prostřely, podívejte se Katu. Tohle by snad neměl stíhat, nestihne to, prosím, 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 bum, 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 prosím, bum. A 2.24, dámy a pánové, to je velká škoda, že se tohle podařilo. Katu tam se svým Kaio agentem dokázal nadělat velké škody. No a my jsme v situaci, kdy XPG Invicta bohužel tedy odráží ten pokus SUBy vyrovnat na 2-2 a ujímá se vedení 3-1. Patago tady výborně zaúřadoval, no ale tady Styx s průstřelem, s tím svým Odinem dělal opravdu nepříjemnou práci. Hit 4 killy, Erik 3, na druhé straně je to U-Break. Nepříjemný to hráč z Killjoy. Vidíme vlastně na obou dvou stranách totožné agenty, až samozřejmě na toho Kaia a u nás potom je to Sage, takže snad Bobby právě tady s tou svojí healerkou, kterou já mám tak rád, udělá ten difference, ale Katu má toho Kaia najetého a je vidět, že mu tady tahle mašina na zabíjení s těmi nepříjemnými flashy, granáty a null komandem svědčí a že s ní je hodně nepříjemný. Parádní práce teď tady v podání našich hráčů, ale Katu, než jsem se právě o něm stihl rozpovídat, tak už tady opět dává solidní bomby. Psycho taky, naštěstí Muffin dává tady ten refrag, Muffin dává double kill, což je dobrá zpráva, bohužel nakonec tam padá a je to situace 1v3, kdy už tady máme pouze Hitche a jeho Sova se bude snažit udržet ten Bčkový site, alespoň dobrá rotace. Já vás zdravím samozřejmě všichni do chatu, napište mi, odkud fandíte, co pijete. Svitavy Hype a Monster Energy u Ondřeje Smokabáči, tak doufám, že vy, Praha, Brno, Ostrava, Zlín, Olomouc, Jihlava, Budějovice, Bratislava, Žilina, Nitra, Košice, uděláte pořádnou show a kotel. Hashtag SBWin a pojďme držet palce na mapě Ascent. Teď bohužel Katu tedy se stal tím Katem Hitche a vypadá to, že polská sestava bude chtít mít samozřejmě pevně v rukou
úvodní kapitolu tohoto utkání, mapu Ascent. Esuva zabanovala Split, Invicta poté Icebox, to se není čemu divit, protože Esuba ten Icebox má solidně najetej. Esuba pikla právě Ascent, kde si Invicta vybrala obranu a je vidět zatím, že jim to za to svědčí. Potom tam je pik polského týmu Breeze, kde bude právě v obrané fázi Esuba. No a zabanovala se z Esuby Fracture za XPG Invictu poté Haven, takže rozhodující by byl případně Bind. Na to já jsem velice zvědav. Ale teď tady zajímavý rozběh. Dva na Bčku, tři na Ačku. To zkouší hráči týmu Esuba, ale tady si musí dávat pozor samozřejmě na bránící hráče Katu. To je ten stroj na zabíjení, který se tam bude snažit vystavit závoru na háčkovém sajtu, ale pokud zemře, tak to bude skvělá zpráva. Výborně se tady Hitchovi podařil refrag a teď si musíme ale dávat pozor na tu Astru. Muffin nám to tady dobře rozdělil a teď jsem teda zvědavej, co tady se stane, protože na druhé straně samozřejmě taky Astra dává ty svoje hvězdy a trošku se nám to teď teda uklidnilo na Ačku, tam jsou nějaký astrální jevy z obou dvou stran a Esuba zatím přemýšlí, co bude na minimapě, to vidíme, že se stakují na tom longu, takže nakonec to bude výběh na Ačkový side, kde bude hodně důležitý, aby tam kluci získali nějaký ten úvodní kill, protože tam je Jetka společně s Astrou. Dobře, jsou ale teď hráči polského týmu rozdělení. Jsou dva na jednom sajtu, dva na druhém, takže teď bude záležité, jestli Saiko dokáže tohleto deštnout. Výborně tohle Bobby zahrál, nicméně tady už fraguje Grubíňo. Škoda, teď získávají Poláci čas na to, aby dokázala Sova přerotovat. No a Jubrik to tady chce vzít do vlastních rukou, to je velká škoda. Už je tady pouze Muffin, který by ještě z toho mohl udělat nějakou zajímavou situaci, ale tohle asi už bude konec, protože Poláci si ho tady podrží v crossfireu. 5-1, sympatický pokus ze strany Esuby, ale vypadá to, že XPG Invicta jsou opravdu rozjetí na piku svého soupeře, ale vybrali si samozřejmě tu bránící stranu, tak doufejme, že se v té první polovině podaří alespoň Esubě nějaké ty body získat, abych to viděl na nějakých aspoň 8-4, to by se mi líbilo. Pro ty z vás, kteří jste přišli právě teď, tak vás ještě jednou vítám na streamu Hitpoint.cz. Mé jméno je Ondřej Smukbáča, král gamingu, vás zdraví ze Svitav. Hitpoint Studio dneska hoří Valorantem a vlaje tady československá vlajka, protože samozřejmě naše komunita drží palce v semifinále oficiálního Riot Games turnaje pro východní Evropu, Polská liga e-sportová Nation Circuit 2 našemu celku Esuba, který, jak už jsem říkal, bohužel prochází nějakými personálními změnami. Je tam nově Erik, je tam nově Muffin, odešel Cancer a nedávno Elysium. Najdete jeho vyjádření na jeho Twitteru, nicméně teď se pojďme soustředit na to, jestli se ten Ačkový site podaří dobít. Teď tady ale vypadá to, že polská skvadra bude chtít udělat špunt ve dveřích. Bobis ale revivuje Paťu a teď tady krásná práce v podání Hitche, tady tohle Hunter's Fury stálo za to, Katu ještě tady míchá kartama, naštěstí je to tady právě naše Killjoy, která se v těch vratech snaží ještě bojovat a už vidíme, jak Bobby splantuje a tahle ta situace vypadá 3v3. Zajímavě pro český tým. Držme palce, bohužel Saiko má nabito a ty jeho čepele teď s Jetkou budou bolet. Paťagot, výborná práce. Pomocí Bobby se likviduje Grubíňa. Tady na to pozor! Naštěstí tady tenhle trýček nevyšel Saikovi, ale Styx tady se svým Odinem rozdává solidní porci poškození, ale tady to vypadá, že Paťa Godovo kolo. Bobby tady ještě výborným průstřelem do smouku likviduje Saika. Let's go, 5-2, tohle se Esubě podařilo, takovýhle kolo jsme potřebovali a krásná práce od české Killjoy. Klobuček dolů, Paťa Gold si tam teď vybral svoji daň a výborně zahrál na Ačkovém sajtu se svojí Killjoy. Tak jo, teď tady píšu do chatu, jak říkám, máme kompetitivní delay, 2 minutky, tak se nalekejte, pokud na vás hned nedokážu zareagovat, ale Saiko, než jsem to dořekl, už si vybral první oběť, bohužel v řadách českého týmu. Na náscentu se blížíme, tak v druhé polovině, dobře, Muffin to tady dokázal v duelu Aster vyhrát.
Ztratil sice hodně života, ale nakonec se stihl stáhnout, takže Stinks se tady kill nepřipíše. Možná teď, kdyby se podařilo přezmitít do marketu, tak by to Bčko mohlo být otevřený, ale... Zdravím samozřejmě Maxe, Vrta a všechny, kdo píšete do chatu, díky moc, že jste si přišli užít tady tenhle vánoční sobotní večer na náš stream a držet palce českému týmu v semifinále BO3 turnaje, kde se hraje o solidní prize pool 25 000 zlotých, což je samozřejmě 150 000 na české. 12,5 pak bude čekat na první místo. Esuba už má zajištěny 2 litry a může zabojovat ještě o víc, ale bude to těžký, protože XPG Invicta, jediný vlastně domácí celek, protože organizátorem je Polská liga e-sportová, tak budou chtít samozřejmě polské komunitě a publiku doručit a my jsme teď svědky ale toho, jak Erik taky dokázal vzít za to ve velkým stylu a je to 5-3 a na to už se hned líp kouká. Tohle už vypadá solidně, Esuba nepodlehla nějakému velkému tlaku hned z toho úvodu a i když se prohrálo pistolový kolo, tak nakonec co stavu 2-1, teď máme 5-3 a to je hratelný. Takže let's go, Esuba win do chatu, dámy a pánové, a jedeme dál. Top fraguje zatím Katu, to jsme čekali, jeho Kajo je opravdu smrtící, nicméně 6 killů mají hned ty dva naši hráči, který znáte asi nejvíc, a je to Bobis a Hitch. Pojďme si pro ten čtvrtý bodík, Erik tady hledá se svojí sniperkou samozřejmě nějaký kill, bylo by to paráda, kdyby likvidoval Sajka, ale se mu nepodařilo souboj jetek naštěstí. Neznamenalo změnu stran a Hitch společně s Bobisem, je vidět, že jsou přichutí a tihleti dva borci dávají teď solidní porci poškození, musím si dávat pozor na Styxe. A na tom midu to teď bude hodně divoký, tady to bude solidní PPL, jsem zvědavej, kdo tady bude doručovat. Grubinho si připsal kill s tím šerifem a jde to vybíhat. Podívejte se, jak Poláci se nebáli, ale naštěstí Esuba je tady připravená. Je to triple pro Hitche a jeho sova teď houká. Dámy a pánové, 5-4 a tohle se musí líbit. Tohleto kolo Esuba zvládla dobře, využila toho, že soupeř neměl tu ekonomiku úplně dobře rozjetou a díky tomu můžeme v 10. kole držet palce, aby česká modrá krev vyrovnala na 5-5 a to by samozřejmě bylo za tu útočící stranu velice sympatické. Zdravíme stran do kapse, Rankeda a všechny ostatní. Bea Dover, Stochlík, Martíneček, Radega z 12, no, tu bych si možná dal. Snad to bude potom, až Esuba vyhraje první mapu. Let's go, boys, jedeme. Doufám, že v chatu uděláte pořádný kotel, no a teď budeme sledovat, jak se Esuba tady s tímhle vyrovná. Naštěstí tenhle refrag dopadl dobře pro Hitche, který teď ale dostává od Sajka. Vypadá to, že se do marketu zatím nepodívá. Pěkně si to tady Poláci pohlídali, ale Paťa God se tam bude snažit nakouknout a když bude mít dobrý timing, tak by mohl zlikvidovat enemy jetku. Zatím vyčkává. 3v4 situace a Erik tady bude mít šanci, výborně si tady počkal a v jeho zaměřovači zahučil Psycho. Invicta tady zkouší účko od Killjoy, ale tady Paťa God ukázal, kdo je lepší. Samozřejmě dívčina, která si hraje s těmi roboty a má tu zelenou čapku. A ještě tady do toho bude Styx pouštět Hunter's Fury, je to i rozdělené. Grubinho tady vykoukl spoza opony, stahuje se a odnesl si život. Paťa God a Grubinho průstřelem zlikviduje Erika. Co tohle bylo? Tady tohle byla skvělá práce od polského hráče, který si loni zahrál za Illuminar Gaming v finále 1-3 proti Heatu. Styx to tady vyčistila. To je obrovská škoda. Tohle Esuba měla dobře rozehrané, ale polská síla teď začíná zvonit a je vidět, že domácí celek ještě nehází flintu do žita. Po 10. kole tedy bude víc stále 6-4.
No a Grubinho teď zaslouží opravdu velkou pochvalu MVP tohoto kola. Tady tenhle úvodní kill byl ještě dobrý, takhle to bylo furt dobrý, ale Paťagot dával na 3-2, no a teď Grubinho. Podívejte se na to, vykouknutý Paťagot minus, tohle co bylo? No a na závěr Styx likviduje Muffina. Šílený průstřel od Grubinha, trošku to tady zavání, ale je vidět, že to má dobře natajmováno a je si dobře vědom, kde se dali ty díry dělat a kde se mohl nacházet jeho soupeř. Teď tady Katu bude společně se Sykem mít dobrý crossfire, bohužel Syko jako první se ujímá, co se týká killboardu vedení. Češi ale tady bojují dál, Bobis revivuje a tady tenhle tak na Bčkovém sajtu bude ještě hodně zajímavý, padá tam kill za killem, ale naštěstí ještě pro nás. To nevypadá vůbec špatně, Jetka je téměř nad hrobem, Paťagot si bude muset dávat pozor z CT, ale vypadá to, že tady Jetka bude sama výborně vyhnána Hitchem, který tam skvěle hodil ten svůj shot dart, no a teď by to měl být pohlídaný site. Tady tenhle spike by chtěli určitě hráči týmu Esuba pohlídat a získat pátý bod, tak pojďme jim držet palce. Retake tady Poláci se budou snažit dělat, minule se jim to podařilo, Grubinho tady právě zase děruje, jestli dobře vědom toho, že jsou tam Češi nastakovaní. Teď si tady musíme dát pozor, Bobis, ale skvěle tady si přišel agresivně k tomu propojovacímu koridoru a na schodech svými dvěma killy dává v 11. kole na 6-5 a stále ještě tady žije šance na to, že by to bylo 6-6 a to by bylo určitě skvělý, takže let's go, SB win do chatu, dámy a pánové, Ondřej Smok Báča na mikrofonu, díky vám moc všem, kdo jste přišli si užít tady tenhle český Valorant a boj v oficiálním východoevropském turnaji Polská liga esportová Nation Circuit o postup do finále, kde už dneska po překvapivém vítězství 2-1 nad favority a vítězi základní části Team Keso jsou Bulhaři Activated. 3 bulharští hráči a 2 finští hráči tak zítra budou chtít bojovat o trofej a pořádnou porci toho prize poolu, která je přes 60 000 korun, 12,5 tisíce zlotých, bude zítra na stole v B5. No a podívá se tam jenom jeden z týmů, které vidíme na serveru, buď domácí favoriti XPG Invicta, anebo česká Esuba, která loni padla ve čtvrtfinále s Illuminárem 1-2 a musela tak sledovat například Sampy, kteří padli ale s Heatem, který to nakonec celý vyhrál, no ale o to víc asi Heat mrzí, že tahle maďarská organizace vyhořela, byla diskvalifikovaná díky změně sestav a rozpadnutí hlavního týmu BZT, Dead Fox a tak dále. Bobis teď ale mezi tím, co tady dělám, tohle historický okýnko rozdává solidní porci poškození, skvělá práce od naší Sejčky a Bobis je dneska přichutí stejně tak jako Hitch. Viděli jsme už tepapovat i Muffina společně s Erikem, no a Paťagot tam měl taky jedno to skvělý kolo na Ačku. Teď na tom Bčku by to ale mohlo být dobrý, podívejte se, kolik tam máme k dispozici a byli Psycho, nicméně tady má ultimátku a jeho right click nám teď bude určitě zvedat adrenalin a zvedat jackpot. Nejedná se samozřejmě o žádnou loterii, to v žádném případě, teď na sajtu jsme zamčený, ale snad se to podaří ubránit. Bohužel Katu tady dává double kill, jeho mašina na zabíjení, co tam chce teď rozdělat. A to je obrovská škoda, tady jsme byli zahnáni do kouta a nakonec Poláci ukazují, že ten retake na Bčkovém sajtu mají dobře zvládnutý. 7-5, ale good half do chatu chci slyšet, protože Esuba nebyla na tom vůbec dobře, prohrávalo se tuším 5-1 a 7-5 je docela nice to have, já jsem doufal aspoň v 8-4, takže 6-5 je příjemný překvapení, ale Katu opravdu top frager a je vidět, že tady ten jeho Kajo, kdyby byly bany, tak určitě by byl v banu, ale tady ten jeho robot mu velice svědčí a oni dokázali porazit 2-0 Anonymo a byl to právě Katu, který top fragoval, takže pozor na něj i Grubinho, tam se svojí Astrou dělá paseku, 11 Bobis a 11 Hitch, je vidět, že tyhle ti dva tahouni a vlastně nejvíc zkušení hráči se snaží svůj tým podržet. Erik 8 killů, Muffin 4, ale byly tam samozřejmě impact killy, takže ty statistiky je potřeba mít v kontextu, takže půjdeme do druhého pistolového kola, let's go, dámy a pánové, první mapa Ascent, druhá bude Breeze a kdybychom museli jít do třetí, tak to je Bind. Chtělo by to ty pistole vyhrát, Esuba určitě dobře ví, když je to její pick, jak se tady brání. Zatímto Poláci hrajou opravdu opatrně, podívejte se, jak jsou rozmístění a získávají nějaké informace, naši jsou ve třech na Ačku. A Paťagot společně s Hitchem tady hlídají samozřejmě ten Bčkový entrance.
Na to pozor, protože za chvíli tady bude samozřejmě velká mela. Dobře se tam podařilo nahitovat, chtělo by to tam posílat, bohužel Astra teď tady dělá velkou paseku a s tím se musí Paťa společně s Ičem nějakým způsobem popasovat, stahují se a díky tomu Poláci získávají čas, aby se dostali na site. Podívejte se, Psycho 15 životů, naštěstí tady je refrag a je tady Muffin, teď už je potřeba běžet silen k Bčkovému siteu, skvěle se to tady daří, Katu, ale bohužel jako top fragger ukazuje svoje sílu a Erik je minus marketu, ale to nevadí, protože stále ještě není položená bomba a ta je stále v tom prostoru před výběhem. Katu tady ale dává další kill a tady tenhle Polák je opravdu rozjetej, rozžavený do bělá, ale tady jsou už čeští obránci. Katu si dává třetí kill, tohle bude ještě hodně zajímavý a Katu dává kvadru, klačuje tohleto kolo a bohužel druhý pistolový kolo jde opět pro polskou sestavu, ale nebýt Katua, tak bych řekl, že Esuba tohle v pohodě vyhraje, ale tady tenhle Kajo, to je prostě fakt smrtící mašina. Můžete mi do chatu napsat, co si myslíte o tomhletom agentovi. Nejnovější chamber je samozřejmě ještě banu, no ale... Ojojoj, Katu si tady z toho dělá střelnici a... Je to škoda, protože tam odvedli skvělou práci hit společně s Paťagodem na tom Bčku. Zdravím Pablitos. A jedu samozřejmě na hypeu 12 let. Hitpoint Hype, Svitavé město gamingu, pojďte samozřejmě fandit, hashtag SBWin. Oh, tady byla velká řeš, bohužel naši získali hodně poškození, takže Erik společně s Bobisem si musí dávat pozor, naštěstí naše Sage samozřejmě se může healovat, takže už tam jenom Jetka. Má nějaké problémy, na druhé straně je docela low Astra, což je dobrá zpráva, ale dochází k rotaci, my to vidíme, že přímo přes ten útočící spawn už tam rotuje Astra, bude to na Bčko, ale to naši tuší, takže jsou tam jako kačenky jeden za druhým. Snad toho Poláci nevyužijí, zatím je to pomalý, ale to nám svědčí, protože se podívejte na hodinky nahoru. 43, 42, 41, 40 a tady už se bude muset vybíhat, tohle už se bude muset vybíhat, tohleto Bčko by mohlo Poláky mrzet, jdou přes market a jdou i přes tu dlouhou, tohle by snad Esuba mohla dobře vycrossfireovat, ale to by tady nesměl Psycho se svým triple killem, tady přečetli XPG Invicta Esubu jako knížku a tohle byly děti z Bullerbinu, to já si pamatuju ze školky, tohleto činění bylo opravdu náramný a tady se s tím nedalo nic dělat, podívejte se, Katu a Psycho si z toho dělají two man show. A to je velká škoda, že nikdo nehlídal tu levou stranu z marketu, protože to bylo celkem ještě dobře, co se týká timingu, rozjetý. Tohle bylo špatný. Supreme display of talent, jak bychom řekli v League of Legends, ale tady tohle je Valorant a tady se musí dávat hlavy 19 kilů a Katu společně s Grubiněm už mají 30, což je solidní. Solidní poškození, no a po změně stran to tady začíná vypadat nepříjemně pro Esubu, takže let's go. A opět tady drsný útok na Bčko, naši jsou tady zavřený na CT spawnu, uvidíme, jestli dokážou vystrčit aspoň nějaký nos. Nebo jestli tady tohle bude site zadarmo pro polskou sestavu, Grubiňou nám plantí. Tak uvidíme, jestli tady ty šarvátky ještě získají nějaký zajímavý nádech. Mohl by tam možná Muffin společně s klukama, kteří jdou z marketu, něco vymyslet. Několikrát už Poláci ukázali, že právě tenhle ten retake by se mohl dařit, dá se tam děrovat přes ty dřeva. Vypadá to, že tam je nějaká dřevostavba před tím sitem. 4v5 situace a probíme se tady opravdu klestím a polská strana stále nepřichází o žádného muže. Bobis to tady ale teď roztáčí, naštěstí pro polskou sestavu tady jsou dva závěrečný killy a je to 10-5. Škoda, ale sympatická práce a je vidět, že Bobis dneska se dobře vyspal a jeho sejčka je zatím on point. Chce to, aby se chytli mladí talenti a hráči, Erik, Muffin. Protože samozřejmě teď už začíná jít do tuhýho, dámy a pánové, 10-5. A pokud ještě je tady v téhle
mapy Ascent, kterou si pikla Esuba. Chce český tým něco udělat, tak je potřeba začít zrovna teď. Díky vám moc všem za sledování, follow. Přidejte se na naši Valorant Esport CZSK skupinu na Facebooku. Záznamy například i z VCT Champions, kde dominovali Ascent v tom šíleném finále, který jsem tady komentoval s Extendrem i s Kangaem, tak určitě zavítejte na náš YouTube Hitpoint.cz a můžete tam podpořit lajkem, sharem, sledováním. Tady tenhle svátek. První světový šampionát. No a ta budoucnost vypadá skvěle. Riot teď představil ty regionální ligy, nás se bude týkat East a společně s polskými Frenzy. My jsme pro vás možná mohli mít nějaký skvělý překvapení, ale to si nechme až na Vánoce, které jsou sice blízko, ale Ježíšek samozřejmě ještě necinká. Teď je potřeba, aby cinkala Esuba, aby ty hlavy padaly. A polská samozřejmě strana teď nezískala 11. bod. Katu je hodně nepříjemný a tady už se rozbíhá opět Bčko. Paťago tady bude mít plný ruci práce, tak jsem velice zvědav, co tady vymyslí a jestli dojde k rotaci. Dobře, Paťa, skvělá práce. Ještě kdyby tam dal jednoho, ale dobře zdržel. Alespoň nějaká demič se podařila udělat, ale Sajko společně s Katu už jsou na sajtu. No a my tady budeme se snažit jenom nějakým způsobem prostřelovat. Bobis tam má plný ruce práce, aby vůbec se udržel naživu. Poláci jsou nějakým způsobem nahitovaní, ale naši jsou tam nalajnovaní a to je přesně voda na mlým Sajkovi, který to tady bude držet a jako vrtačku se tam bude snažit dostat do zdi naše hráče. Zajímavý, teď polská produkce zapíná ty aim lasery, nevím, jestli to je úplně jako Gucci, ale může být. Styx se tady bude snažit vyhrát souboj s Muffinem, jsem velice zvědav, jak tahle sova bude fungovat. A Ubrick tady ale výborně pracuje. Ještě alespoň tady naši dávají nějakou to damage. Hitch i Muffin si připsali killy a nebylo to úplně zadarmo, nicméně ten 11. bod už je na straně XPG Invicta. Jak jsem říkal, oba dva celky už se utkali v základní části a český tým právě musel obracet z stavu 0-1. Nakonec se mu to podařilo. Vy určitě dejte vykřičník info nebo se podívejte na vaši oblíbenou stránku. Zajímalo by mě, jestli máte radši VLR.gg anebo The Spike GG. Každý má rád něco jiného, ale každopádně, jak jsem říkal, ta první mapa Ascent právě dopadla 13-8 pro Invictu. Katu tam dával právě se svým KM plus 5, Psycho plus 10. No a potom kluci otočili právě na Breezu a Iceboxu. Icebox nakonec je díky Polákům v minus, takže by to mohl být bind. Důležitý je, jak Esuba má připravený ten Breeze. Tam hodně solil s Reynou. Bobis, Erik taky, tehdy vlastně měl svůj debit se svojí jetkou, měl tam plus 3. Takže já jsem zvědav, jak tohle dopadne. Samozřejmě ještě tuhle mapu Ascent nedokázali polští hráči získat ve svůj prospěch, ale tak nějak to vypadá, že asi tady tu dominanci udrží, když Muffin dokázal vypnout enemy duelistu a to je vždycky dobrá zpráva. Psycho je minus. Fender Killjoy. Je pěkná ultimátka na štěstí, Nikona zabala. Hitch tady skvělé zleva, dokázal poslat. Skvělej kill, stejně tak jako Paťa. Katu, ale co tady střílí přes ten smoke? Ty se zbláznil, ne? Tenhle ten Kajo. 1v2 situace a nová akvizice Muffin, který střídá Elysia a bohužel Ubrick a jeho killjoy slaví triple kill. Attacker zvon, vidíte to sami na svých obrazovkách a 12-5. Tohle to vypadá, že už Poláci nebudou chtít pustit, ale comeback Izrael, takže pojďme do chatu udělat nějaký hype, dámy a pánové. Let's go Esuba, jestli tohle by mělo být poslední rozloučení Esuby s Nation Circuitem, tak ať to stojí za to, ať dostanou Poláky na jejich limity, ať jsme na mapě Bind, která by měla být Decider, ať to stojí za to. Samozřejmě není to příjemný, když měníte sestavu v podání takhle prestižního turnaje od Riot Games pro východní Evropu. Je to velká škoda, že kluci nedokázali vydržet. Asi nevidíme tam do toho, co se děje uvnitř týmu, ale Esuba měla tu základní část skvěle rozjetou, našla z druhého místa a tým Keso teď opravdu překvapivě proti Bulharům z Activated padl, takže vlastně
Esuba by měla být ten největší favorit, ale Invicta samozřejmě byla na třetím místě a Paťa God si tady vybírá opět skvělý kolo, tahle ta Killjoy bolí. A je vidět, že Killjoy my máme skvěle v České republice rozjetý, samozřejmě na dálku zdravíme Martina Penková a aka Magnuma, který s Fanatikem se dostal do playoff světového šampionátu hned v první sezóně, takže let's go! CZSK hype. No ale my teď potřebujeme, aby Esuba dokázala nejen se svojí Killjoy, ale i s ostatními agenty dostat ještě Poláky pod tlak a získat čistý bot a na, nějakým způsobem nakopnout samozřejmě ten pokus o zvrat, o změnu skóre a o vyrovnání. Teď už se hraje o overtime, ve hře je opravdu všechno, 5v3 situace je něco, co se musí povíst, ale Ubreak by tady nesměl dát takovýhle záda. Naštěstí jsou tam nějaký refragy a Bobby si dobře drží mid. Bomba je hozená daleko směrem ke spawnu a teď to bude Psycho, který bude tím hráčem, který bude držet společně s Ubreakem Bčko a teď to tady můžou Poláci mít dobře rozjetý. Uvidíme Ubreak versus Bobbys. Tady mezi smoukama teď dojde k zajímavé situaci. Naštěstí Bobbys tohle skvěle pohlídal, nenechal nic náhodě, tenhle ten úhel byl jeho a je to Paťa God a jeho triple, který teď ještě stále dává naději na to, že Esuba může na první mapě Ascent ještě se dostat do nějakého comebacku, do nějakého tahu. Ale samozřejmě teď to bude bot co bot, těžší a těžší, protože vy můžete z 12-5 stáhnout na 12-11, ale pokud soupeř dá ten 13. bot, tak je prostě over. Ale nevadí, alespoň samozřejmě roste sebevědomí a nějakým způsobem se dostáváte do zápasu. Ten začátek nevyšel úplně, v naší sestavě nejlíp, modrá krev tam trošku byla pod studenou sprchou, ale podle mě už se dostává do tempa. Je to vidět i co se týká těch killů. Bobbys, Hitch, Paťago, tady tahle trojka, tady tenhle core Esuby. Teď jako dává o sobě vědět 8-8, Muffin, Eric. Hráči, kteří určitě taky vyrostou, když budou vědět, že ta šance tam je, jestli komunikace je na dobrý úrovni, tak stále to není nic nemožného. Viděli jsme tady comebacky z horších situací, je to přece jenom Ascent mapa, kterou si Esuba vybrala, takže by měla být připravená tady těmhletěm situacím čelit. Zdravím samozřejmě všechny do chatu, píšete tady VLR, GG Better, zdravím Darka, Jakub, Songobongo, Ranket, Yendix, Entrix, určitě napište do chatu, odkud fandíte, co pijete a jestli věříte, že to Esuba ještě zvrátí. Samozřejmě je to teď hodně těsný a Poláci už by se nejraději viděli na brýzu, ale ještě stále šance. Pozor na Kata. Ten tady má nepříjemnou pozičku a chce zlikvidovat co nejvíce Subáků. Přece jenom on je tím hlavním strujcem zatím vedení polského týmu XPG Invicta. Konec Spike míří přes mid na Ačko, tam nejsme vůbec připraveni, tak to je hodně dobrá mind game, kterou tady připravili Poláci a celkem úplně zadarmo získávají Ačkový site. Bude velice zajímavé sledovat tady ten souboj Killjoy a vyhrává ho česká legenda Paťa God. Skvělá práce. Patě při chuti Grubíňo, bohužel tady teď má crossfire připraveného Muffina, ale Muffin dává jeden kill, škoda, se mu nepodařilo sejmout i Sajka, ten nepřišel. Skoro o nic, ale Paťa God si tady jde dál, podívejte se na tady tuhle rozjetou bestii, ale než jsem to dořekl, jako pára nad hrncem se tady rozplynuli. Hráči české sestavy, nedá se nic dělat, takže my půjdeme do mapy Breeze, GG, well played. A poté, co jsme viděli samozřejmě polské kolegy v Polsat Games, originální stream samozřejmě od organizátorů Nation Circuitu, tak my musíme samozřejmě pogratulovat Polákům za to, co předvedli. Katu je nepříjemně rozjetý a ten jeho Kajo
opravdu stojí za to. Tak uvidíme, na brýzu, jak jsem říkal, už i v té základní části se podařilo vyrovnat a potom by tady byl bind, takže určitě sledujte dál. Díky vám moc všem za sledování, doufám, že si užíváte tady tenhle skoro vánoční sobotní večer, zítra je poslední adventní neděle, tak doufám, že už máte pohodu, že nehoníte dárky na poslední chvíli a užíváte si ty slavné svátky klidu a pohody. My tady samozřejmě v městě gamingu ve Světovách nespíme a proto jsme rádi, že vám můžeme přinášet ten nejlepší východoevropský Valorant. Ondřej Smoukváča na mikrofonu a Esuba bohužel prohrává na Ascentu a bude muset bojovat na mapě Breeze. Takže díky vám moc všem za podporu. Napište do chatu, jak zatím hodnotíte ten výkon a jestli na Breezu věříte, že Esuba dokáže ještě vykřesat naději a vybojovat to velký grand finále BO5 zítra o 6, kde se bude hrát o samozřejmě 12,500 zlotých, což je něco kolem 70 tisíc, ale samozřejmě čest. Minulý tady tenhle turnaj vyhráli maďarští Heat 3-1 proti polským Illuminar, no a XPG Invicta teď jako poslední polský tým bude chtít ukázat svoji sílu a jak říkám, jsou tam tři hráči z Paktu, Grubiňo, který si zahrál to finále, takže nejsou to žádní nazdárci, to nejlepší, co asi ta polská scéna může nabídnout a oproti tomu Esuba, naše jednička, která drží, pěkně tam fraguje, Bobby, Spaťa i Hitch a dva noví hráči, Erik a Muffin, se snaží samozřejmě na maximum. Cancer a Elysium už nejsou součástí týmu, určitě sledujte jejich Twittery, abyste zjistili, o co jde, do toho já úplně přesně nevidím, ale teď se pojďme podívat na nějaký ten sestřih a potom se přihlásíme z mapy Breeze, tak let's go, SB win!